V sobotu 16. dubna připravil folklorní soubor Velen za podpory svého zřizovatele kulturních zařízení města Boskovice důstojné oslavy 60 let od svého založení. Velen se předvedl v dokonalé formě jak taneční, tak hudební složce, což po zásluze ocenilo ovacemi ve stoje početné publikum. V programu vystoupili i hosté, soubor Borověnka, který letos slaví 20. výročí od založení, a folklorní soubor Kořeňák. Součástí oslav byla i výstava historie souborů Velen a Borověnka na galerii v Sokolovně.